Řekl bych vyrovnaný utkání, trošku divoký utkání. Jsme šťastní, že jsme to takhle zvládli a že se nám vlastně podařilo po dlouhé době, vlastně když jsme prohrávali 1-3 ten zápas, se vrátit do toho zápasu a je to strašně důležitý pro ty kluky jako na psychiku a ověřili jsme si, že prostě se hraje 60 minut. Pro nás je to strašně krutý, ale my ten zápas, tam jsme si to asi prohráli z toho stavu 3-1, když jsme udělali 3 fauly po sobě a vyfaulovali jsme se, soupeř má extrémně silné přesilovky, což jsme věděli, byli jsme na to připravení, ale ty hráči tam mají, ty to zvládli. Pak jsme se dokázali i vrátit do toho zápasu na 4-4 a je to krutý. No.